připravený. Nájezdové okno číslo 13. Matěj Automéky tedy bude puštěn. Je otázkou, do jakých podmínek. Protože také on dlouho čekal, že 14 metrů, to je povinnost, chce být první. Takže je to hodně podobné, jako u Kamila Stucha, ale tím nebude. Hodně nízká nájezdová rychlost od Automékyho. Řádu o 2-3 km v hodině. Pouze 119 metrů. Silný Vítr dozad. Tohle nahrává Stochovi a Kraněcovi. 23. místo.